Krásný fotbalový den všem milovníkům lehce dostupných výher, které od mikrofonu pokerstrategy.com zdraví DarkTrader23. Stejně jako na probíhajícím fotbalovém šampionátu, tak i v naší výzvě se objeví čas od času nějaký ten projev fair play hry. Tím nejnovějším je Kokaroc, který se po výhře z minulého týdne rozhodl, že se v rámci fair play hry nechá vyřadit ze slosování, aby tak umožnil výhru ostatním hráčům. Za toto gesto mu samozřejmě děkujeme a nyní už se pojďme vrhnout na losování tohoto týdne. $100 v hotovosti pro tento týden vyhrává Odgin. Výherci samozřejmě gratulujeme a přejeme hodně zaskórovaných gólů v jeho internetové bitvě na zelených stolech. Za pokerstrategy.com se opět za týden těší DarkTrader23.